Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek od mikrofonu Svobodného vysílače. Alena Vitásková se problematice tunelu kolem solární energetiky věnovala mimořádně pečlivě z pozice předsedkyně Energetického regulačního úřadu a pak autorky populární knižní trilogie Solární baroni a knihy Krvavé slunce pod gilotinou, která vyšla v závěru roku 2019. Odměnou jí bylo pronásledování justicí, řada trestních oznámení a stíhání za fiktivní zločiny. Během 7 let protáhl zločinecký syndikát Alenu Vitáskovou všemi stupni české justice. V posledních měsících se ale paní Vitásková dočkala několik osvobozujících rozsudků v listopadu 2019 a naposledy v červenci 2020. Podíváme se ale i na její chystanou povídkovou knihu, která má vyjít ještě před Vánocemi. Co přivedlo dříve vysokou státní úřednici ke spisovatelství? A když vydržíte až do konce, máme pro vás i velké překvapení. Počkejte si na něj. Tak já ti tu, Alenko, vítám, hezký večer, ahoj. Hezký večer tobě, Vítku, i posluchačům našeho nebo vašeho rozhlasu Svobodného vysílače. Našeho, vašeho, to si řekla velmi hezky. Já myslím, že tak to má právě být. Ale my jsme se dozvěděli ve čtvrtek 9. července od odvolacího soudu v Brně, že si nezneužila tvou pravomoc, představ si to. Když si ještě jako předsedkyně Rady ERÚ jmenovala jako svou místo předsedkyně tohoto úřadu bývalou nejvyšší státní zástupkyni Renatu Veseckou. Prý to nebyl trestný čin, dokonce jsme se dozvěděli. Je to další tvůj osvobozující rozsudek. Očekávala jsi takový vývoj, nebo jsi si nebyla tak úplně jistá? Protože ten předchozí jihlavský soud ti uložil podmíněný trest, takže to nebyla tak úplná tutovka. Tak samozřejmě u soudu to nikdy nemůže být tutovka. To je logické a navíc mám už zkušenosti, že se některé věci posuzují jako trestný čin, přitom trestným činem vůbec nejsou a nemohou být. Takže skutečně jsem se obávala, že může dojít nějakým excesům u odvolacího soudu, krajského soudu v Brně. A skutečně s napětím jsem očekávala rozhodnutí tohoto odvolacího soudu, u kterého byl tento případ již podruhé, protože při prvním rozsudku u Jihlavského soudu, když jsem byla odsouzena nepravomocně podmínkou, tak tento odvolací soud to vrátil tomu prvoinstančnímu soudu s tím, že se má vypořádat a teď tam byla hromada připomínek, se kterou odvolací soud nebyl spokojen, jak se s tím popral nejen státní zástupce, který žaloval a nevěděl, že trestný čin musí mít i nějakou pohnutku, motiv, ten vůbec neobjasňoval, takže mu to odvolací soud připomněl, že toto je jeden z důležitých ukazatelů, zda pod jakou pohnutkou jsem jednala. Modus operandi. Kamil Špelda, že? To byl Kamil Špelda. Ano, ano, to je takový, já nechci popisovat, jaký je osobně, ale jako osobnost, ale rozhodně se musíme zabývat tím, jak je na tom odborně, ale k tomu se dostaneme za chvíli, protože jeho odbornost není žádná, je nulová. Mm-hmm. Takže třeba ho zahrneš do nějaké z tvých knížek budoucích, samozřejmě pod krycím jménem třeba, aby to nikdo nepoznal. Ne, tam já myslím, že o Kamilu Špeldovi můžu psát vyloženě s celým jménem a ze všema jeho excesy, tak jak probíhají a nejen u mého soudu. Takže to už bylo jednou vráceno odvolacím soudem na tu první instanci, kde se tento soudní senát právě domáhal, aby byla jasně popsána skutková podstata mého motivu, mého zájmu, proč jsem takový krok činila. A dokonce se tam objevilo, že v případě, že jsem to skutečně
tento krok dělala v zájmu energetického regulačního úřadu, to znamená, aby řádně fungoval a měl odborné a fundované pracovníky, čímž Vesecka 100% ve funkci právníka, vlastně šéfky právní sekce. Byla bezesporu kvalifikací, kterou měla a praxi ve státní správě jako nejvyšší státní zástupkyně, tak ten odvolací soud už tam sděloval, že pokud ta pohnutka byla taková, že jsem chtěla zajistit řádný chod úřadu, čili jsem konala ve veřejném zájmu, že se nejedná o trestný čin a mám být zproštěna. Při rozsáhlém dokazování, které soudce prvoinstanční u Jihlavského soudu, pan soudce Chalupa, prováděl, tak tam se nemohu zbavit pocitu, že jeho snaha byla dokazovat věci, které byly polopravdou a nezabývat se tím, co je de facto pravdivé. A to uvedu na konkrétním příkladě, který spočíval v tom, že jsem v době, kdy jsem ve funkci byla a měla jsem samozřejmě povinnost, aby personálně ten úřad byl vybaven a fungoval, tak jsem v roce 2013 žádala státní instituce, jako je Unie, Soudcovská unie, jako je Unie státních zástupců, ať nám pomohou, ať pomohou úřadu s odborníky v těchto oblastech, protože ten úřad se skutečně potácel v neskutečném propadu, nedostatku odborníků v oblasti právních. Chyběla nám asi třetina systemizovaných míst právníků. Takže jsem se na ně obracela. To záměr v podstatě je osekat o ty profesionály, aby si nemohla nic dělat. A hodit pak možná ručník do ringu, anebo mě mohou stíhat, že jsem nekonala. Takže tam nebudu odhadovat, proč byl tento systém. Ale tyto dopisy jsem odeslala, žádala, jednala. No a pan soudce udělal jedinou věc. Na základě doporučení teda odvolacího soudu, ať se teda znova prověří moje pohnutka, tak si vyžádal stanovisko jak Unie soudcovské, tak Unie státních zástupců. Zda jsem je žádala a oni odpověděli, že ne. Takže měl tento dokument a místo, a to založil do spisu a byl zjevně spokojen, že ta Vitásková je teda šílený lhář a je to zločinec, který patří za mříže. V nadsázce teď sděluji, nevím, co si myslel. Ale každopádně nepožádal o stejné stanovisko Energetický regulační úřad, zda takovéto dopisy, o kterých Vitásková u soudu hovoří, jak žádala o pomoc, jak, co v těch dopisech, proč žádala o tuto pomoc, s jakým nedostatkem odborníků v oblasti právní se potýká. Ano. Tak on ten úřad nepožádal, ano. A já jsem už na tom úřadě nepracovala, čili já jsem neměla možnost si doložit, že ty dopisy jsem odeslala. A taky jsem prostě se to dověděla, že to je doloženo do spisu týden zhruba před zahájením dalšího líčení u soudu v Jihlavě. No a tak jsem rezignovala, že jsem považovala, že toto je skutečně nepodstatná věc, tak se tím ani soud nezabýval tak podrobně. Nicméně on se tím zabýval podrobně a já jsem ty dopisy, představte si, našla. Já jsem si je našla doma zcela náhodou, protože to prostě bylo neskutečné. No a já jsem je soudu doložila a pan soudce neudělal nic jiného, než teprve, až když já jsem je doložila tím, že jsem našla kopie těchto dopisů, úplně nesmyslné kopie dopisů, kterým jsem nedávala vůbec žádný důraz. On si vyžádal originály, ne? Tak pak si teprve žádal na Energetickém regulačním úřadě až potom, kdy já jsem to předložila soudu. A dokonce jsem to tomu soudu přečetla, protože tam byli novináři a nechtěla jsem, ať se založí něco, aniž by novináři věděli, co jsem tam napsala do těch dopisů. A tam jsem o tu pomoc žádala v ekonomickém zájmu státu, kdy potřebuju tyto odborníky na úřadě mít. Ano? Takže teprve, když jsem přes jeho nevoli, protože nebyl nadšený, že to chci přečíst, ale to právo mě zákon umožňuje, tak teprve pak si vyžádal u ERÚ tyto dopisy a teprve pak začal komunikovat s Energetickým regulačním úřadem, který mu ty dopisy doložil. Takže to dávám jenom takovou malou epizodku, jak se choval soudce Chalupa Jihlavského soudu v této kauze.
No a o státním zástupci hovořit budu muset, protože státní zástupce Kamil Špelda, kromě toho, že nezná zákony, jednoznačně je nezná, tak já bych byla zvědavá, jestli by vůbec složil zkoušku alespoň z trestního zákoníku nebo z trestního řádu, jestli by tu zkoušku dneska složil, protože on neví vůbec, o čem se jedná. To, že tam má své, nebudu jmenovat, toho jeho pobočníka, který chodí a vysedává na každém soudě a pak mu to zjevně sepisuje, protože přišel i na soud do Brna, kde ho pravděpodobně Špelda vyslal, protože sám tam nemohl jet. Takže bych byla skutečně zvědavá, z čeho je tento člověk placen, jestli je placen z našich daní, aby pomáhal státnímu zástupci v Jihlavě, který už má dneska vedoucí pozici. On má vedoucí pozici. Do vedoucí pozice se dostal, když ho jmenovala paní v té době ministryně spravedlnosti za ANO, paní Válková, ta ho jmenovala vedoucím pracovníkem v Jihlavě, kde má na starosti okresního státního zastupitelství. Zastupitelství. Tak ho jmenovala, no a za 2 měsíce na to mě on obžaloval, takže tam já tu souvislost samozřejmě nedávám dohromady, je to náhoda. No, to samozřejmě všechno je náhoda. Ale při jeho odborných znalostech, které nemá, tak já můžu usuzovat, že skutečně je to člověk, který nezná zákony, pak nevím, proč do té funkce byl jmenován, z jakého titulu, jaké kvalifikované a kvalitní zástupce státu, protože to je zástupce státu, jsou do takovýchto pozic jmenováni a proč, anebo jednal na objednávku. Obojí je špatně, protože na objednávku jednat to už je záležitost skutečně kriminální, které se dopustil takový státní zástupce, ale mohou být posluchači klidní, mu se nemůže vůbec nic stát, protože je to jeho právní názor. To, že jsem byla tahaná po soudech 5 let, protože tato kauza trvala 5 let, více než 5 let, to, že zasahovalo 31 policistů na úřadě, když jsem tam fungovala, aby si přišli pro jmenovací dekret doktorky Vesecké, 31. To, že probíhalo pak šetření, výslechy, několik hlavních líčení, u toho desítky svědků, tak vám mohu říct, že to, co mi bylo kladeno za vinu jako škoda, to byl plat doktorky Vesecké podle tabulek a odvody sociálního, zdravotního, důchodového, prostě odvody, které za zaměstnance musíte odvádět jako zaměstnavatel, tak toto mě bylo přičítáno jako škoda, kterou jsem způsobila. Když spočítáte, jakou škodu způsobil státní zástupce Kamil Špelda, tak je mnohonásobně vyšší, ale mu se nic nemůže stát. Stávající zákony nedovolí, aby se mu něco stalo, protože to je jeho právní názor. To, že on zneužil jednoznačně svoji pravomoc k tomu, aby stíhal v té době předsedkyni energetického regulačního úřadu pod domněnkou, že mě to zlomí a že z úřadu odejdu před koncem funkčního období, aby se obsadil těmi, kteří budou zase připravovat taková cenová rozhodnutí, které skutečně budou mít výrazný dopad do kapes nás všech, protože má to vliv na cenu energii, kterou energetický regulační úřad určuje a kterou jsme povinni platit, tak pod touto rouškou on jednal. Čili z mého pohledu, a říkám to znovu, ať mě zažaluje, je státní zástupce Kamil Špelda buď to zcela nekompetentní, co se týká odborných znalostí a odborných znalostí souvisejících jak se zákony soudu, podzákonných norem judikátu, vyhodnocení těch jednotlivých úkonů, je absolutně neznalý. Je to člověk, který tyto věci není schopen ani obsáhnout, proto má toho svého pobočníka, který mu to chystá. A pak nevím, proč je ze státních peněz nás všech daňových poplatníků placen. A nebo skutečně jednal na objednávku. A teď proč je tu to podezření, že jednal na objednávku? To trestní oznámení na to, že jsem porušila svoji pravomoc a jmenovala doktorku Veseckou,
Tak toto trestní oznámení podal, jak už jsem tu mnohokrát říkala, pracovník ČEZu, nějaký pan Prokeš. Ten podal trestní oznámení a podal ho někde, já teď nespomínám, jestli v Plzni, nebo v Budějovicích, myslím, že v Plzni. A tam to policie ani nechtěla šetřit, protože když se na to podívali, tak asi si řekli, no tak dobře, tak to, co je to tu na zakázku na předsedkyni ERU, no tak sahá partě na peníze, tak ji zhoní. Nevím, jak to vyhodnotili, ale prostě se k tomu, aby začali trestně stíhat, neměli. Pak jsem měla v úřadě pracovníka, jmenoval se pan Hausknecht, který měl na starosti pouze trestní věci. Odborník, který 27 let pracoval jako vyšetřovatel trestné činnosti, pracoval u Šlachty. Nastoupil k nám na úřad, aby se věnoval pouze těm trestním věcem, protože těch trestných věcí tam zminula za vlastně šéfování pana Fišta, pana Němečka, pana Panáka, tady těchto lidí, kteří ve vedení byli, byla celá hromada. A tento pán, vysoký odborník v trestních věcech, vyhodnotil, když na mě bylo toto trestní oznámení podáno tím panem Prokešem z ČEZu, že se o trestný čin nejedná, že to je prostě nesmysl. Vyšetřovatel, který měl praxi 27 let, byl zaměstnanec ERU pro věci trestní a byl to magistr, měl tyto věci skutečně v kompetenci funkce. Takže po těchto zjištěních vlastně se musel někdo rozhodnout a předal celou záležitost právě do Hradce Králové, kde už byla připravena rychlá jednotka pod dohledem pana Špeldy a začala akce, která nemá obdoby. 31 policistů na úřadě přišli si pro ten dekret, tak jak jsem vám již řekla. Jasně. A skončilo to teda tím, tak jak jste řekl v úvodu, že jsem byla pravomocně zproštěna, protože se nejednalo o trestný čin a paní soudkyně Halina Černá se svým senátem vlastně i pak popsali, že jsem upěnlivě hledala pomoc u státní správy, u Unie státních zástupců, Unie soudců, což je zdokladováno, že jsem upěnlivě žádala o pomoc, protože na úřadě ten nedostatek právníků, fundovaných právníků s manažerskou schopností prostě nebyl. A že jsem najmenovala pak doktorku Veseckou, tak jsem na to nakonec stíhána, čili jsem byla zproštěna, že skutek nebyl trestným činem, že jsem jednala v zájmu úřadu, abych zajistila jeho řádný chod. Doktorka Renata Vesecká, bývalá nejvyšší státní zástupkyně, byla zaměstnaná tedy jako místopředsedkyně ERÚ od listopadu 2014 až do června 2015. A za tu výplatu, kterou ona brala, kterou asi hrozně potřebovala, protože ona měla svoji praxi, byla bývalou nejvyšší státní zástupkyní, to znamená, měla renomé, měla prestiž a tak dále. Ona to skutečně vzala jenom prostě proto, že si o to prosila, ano. A nějak po té funkci neprahla. Znali jsme se, protože já jsem dříve pracovala ve vysokých funkcích jako předsedkyně představenstva, generální ředitel největší plynárenské společnosti Transgazu. Ona byla v té době pravděpodobně nejvyšší státní zástupkyně, čili jsme se znali. A proto jsem ji nakonec oslovila v tom roce 2014, protože jsme nemohli sehnat nikoho adekvátního, který by měl manažerské schopnosti a dokázal těch 60-80 právníků v různých oblastech. To nebyla jenom oblast legislativní, že to byla sporná řízení, to byla celá soudy, trestní, správní. A ona si to potřebovala rozmyslet, protože musela přerušit svoji advokátskou praxi, no ale vyloženě mě pak přislíbila, že mě teda půjde pomoct, že vidí, co se na tom úřadě děje, jaké tam jsou skutečně složité věci právě v té oblasti trestního správního práva, nedokonalosti navazující legislativy, změny legislativ za pochodu. Takže mě přislíbila, že tu pomoc přijde udělat a skutečně za to krátké působení, protože de facto po jejím jmenování začala okamžitě silná ofenziva proti ní, tak za tu krátkou dobu, co v té funkci byla, tak můžeme říct, že ten úřad odborně vysoce pozvedla, nastavila tam mnoho nových a
skutečně progresivních metod v té oblasti řízení právní oblasti. Takže byla stoprocentně prospěšná pro nejen úřad, ale pro celou veřejnost. A bohužel, kdyby nebyla tímto způsobem likvidována, protože byla likvidována tímto způsobem, tak jak to státní zástupce pojal, tak věřím, že mohlo dojít podstatně dalším výhodám pro celý úřad. Nechci hovořit byli, o trestních věcech. Vy jste obě byli nůž o dvou ostřích, protože ty jsi měla pod palcem solární barony v rámci jejich potírání, ona zase tu zločinnost v podstatě v rámci podsvětí a tak dále viděla velmi dobře, co se odehrává. To znamená, zkombinovat tu věci, to je opravdu vražedný mechanismus právě pro tyto skupiny. Nicméně, ty jsi si zažila hned několik rozsudků od 8 let natvrdo až po osvobození, kterého se ti dostalo hned několikrát, naposledy v listopadu 2019, když nepočítám tady ten červenec tento rok. Vnímáš to jako šňůru osvobozujících rozsudků, kterou se postupně zakončují ty tvoje jednotlivé vykonstruované kauzy proti tobě, že když už nemáš ten vliv na aktivním úřadě v rámci Rady ERÚ, tak tě mafie postupně, i když nerada, to je nutné říct, pouští z udičky. Oni se ti chtěli pomstit během těch 7 let, během kterých tě protáhli celým soudním systémem českým. Snažili se tě vyždímat, psychicky zdeptat, zlomit, aby odstrašili a odradili jiné podobně agilní vysoké státní úředníky, jo, aby tě nikdo nenásledoval v tom tvém úsilí potírání mafie, baronů a tak dále. A to se mafii nepodařilo v rámci tebe. Myslíš, že tady už tě pouštějí pomalu ta mafie z udičky, ze zřetele? Vítku, to není otázka na mě, ale na tu mafii. Tak to můžeš nějak domýšlet. Takže já jenom beru, že po více než 8 letech, protože to trvá více než 8 let, kdy jsem byla v těch kauzách obžalovaná, odsouzená, zproštěná, odsouzená, zproštěná. Prostě kdy ten ping-pong do jisté míry sehrával i nejvyšší státní zástupce, který v tom hrál určitou roli a prodlužoval vlastně to nezákonné trestní stíhání. Tam se musíme zeptat, jakou roli nejvyšší státní zástupce a pro koho hraje. Takže já to považuji za aspoň malinký důkaz, já říkám malinký důkaz toho, že aspoň v nějaké malinké části se člověk dovolá spravedlnosti. Proč říkám v malinké části? Protože ani jeden z těch mých případů se vůbec před soud neměl dostat. To znamená, že prvoinstanční soud, a tím myslím soudce Novotného v Brně, anebo soudce Chalupu v Jihlavě, ani jeden z nich, pokud by si řádně přečetl obžalobu, by toto nemohl přijmout. By musel toho státního zástupce s tou obžalobou vyhodit. A to neudělal. Takže proto říkám, že tou části vlastně jsem prošla tím dehonestačním procesem, do kterého se média zapojili s velkou vervou. Teď jste si asi všimli, když jsem byla zproštěna před těmi 14 dny, tak to proběhlo tak nějak, že si toho skoro nikdo nevšiml. Dokonce ani blízcí si nevšimli, že to proběhlo. Přičemž když jsem byla odsouzena, tak to probíhalo ve všech médiích dokola několik dnů. A tady se pak musíme podívat na třeba veřejnoprávní televizi, protože je veřejnoprávní a má vysílat teda vyvážené informace. Když vyváženě donekonečna o mě informovala nepravdivě dokonce, nejen to, co probíhalo u soudu, ale oni si k tomu dodávali ještě své názory, což v hlavním zpravodajství je z mého hlediska téměř hrdelný zločin, si to vyhodnocovat sám. Tak teď to proběhlo tak, že to skoro jako ani jako kdyby nebylo. Takže to skutečně je jako smutná věc pro občany, protože veřejnoprávní televize neplní svoji roli a když tak ji plní jenom v nějakém zájmu nějakých skupin.
Budeš se soudit o odškodnění, odškodné, protože oni tě vláčeli soudy i médii 7 dlouhých let. Nakonec si z toho vyšla vítězně, takže se jako spletli, sorry, my jsme to zvážili znovu a rozhodli jsme se, že těch 7 let jsme se vlastně celou tu dobu pletli. Sorry, nic si nespáchala, zapomeň na to, v pohodě. Ty jsi říkala, že třeba malinká spravedlnost 8 let. Hrála, budeme 8 se bavit 8 let. No. 8 let, dejme tomu, za tolik v podstatě psychických těžkostí, co si musela prožít, tak jenom tak, nad tím mávnout rukou, sice jsi z toho venku, jakoby, ale těch 7 let přece jenom ti nikdo nevrátí. To znamená, že budeš se soudit o odškodné? Samozřejmě, že se o odškodné soudit budu, už jsme nějaké kroky zahájili v té první kauze. Je to v této chvíli zase na ministerstvu spravedlnosti, které zjevně nestíhá, aby pak odškodnilo občany, které vlastně stát poškodil. A samozřejmě, že se budu domáhat odškodnění. Abych upřesnila, já do těch svých požadavků nedávám omluvu. To se právníci diví, protože mě říkají, no ale tam se jako dává, že se stát omluví, jo, že pochybil, že? A já říkám, to ne, já tam chci mít napsáno, že nechci žádnou omluvu od státu. Protože to byl stát, který mi způsobil zničení života a to není jenom těch 7 let. Jo, to má dopady i teď, následně. Já jsem nedostala žádnou adekvátní práci mému vzdělání a mé praxi, protože jsem byla souzená. Teď, když už to je poté, tak ale ona byla u těch soudů, že? Prostě ten cejch tam je. A, takže já mám zničený život a kariéru, kterou jsem de facto budovala od 17 let, protože jsem od 17 let pracovala. Mm-hmm. A tady ten státní aparát, což v prvním kole je Ministerstvo spravedlnosti, tak teď má čas na náhradu škody. A já jsem zvědavá, jak se k tomu postaví. Nebudou ochotni zaplatit ani náklady, které jsem měla na právníky, protože mají nějaké tabulky a ty tabulky říkají úkony, ale za ty úkony vám právník, kterého si najmete, nevzvedne ani telefon. Rozumím. Jo, to jsou to, jo, takže jsou jiný pálky. Jo. Samozřejmě žádám, budu žádat a budu chtít náhradu škody, kterou mě stát způsobil, i když ta škoda se nedá penězi vůbec popsat, protože zničený život jako co vám k tomu mám dodat. No a ministerstvo spravedlnosti mlčí a to mě zaráží, proč paní Benešová, která tak bojovala za spravedlnost a za vymáhání spravedlnosti v našem státě, teď kryje různé nepravosti, nevyjadřuje se k ním, je ticha a co se týká odškodnění, tak prostě nic. Něco podobného možná je jako s Radomírem Prusem, se kterým jsem měl rozhovor, který také žádá odškodné, právě protože ho v podstatě 12 let vydíral gang a potom na něj nastoupil krajský finanční úřad Severní Morava. A on také žádá odškodné, ale soudy mu sdělili, že zrovna nemají čas, že se tím nebudou zabývat, že to odkládají, takže aby se nedopadlo úplně stejně jako on. Jo. Ano, já vím, že pan Prus to tam má 3 roky, myslím, že to řeší už 3. rokem a že teď dostal takovou jako povzbuzivou zprávu, že nemají čas, že mají málo zaměstnanců a že to prostě nestíhají. Takže tam se třeba musíme podívat taky na to, to je maření. Není spravedlnosti, to je trestný čin dneska, to není sranda, to není maří spravedlnost. Jestli já mám být podle zákona odškodněna, když mě stát nezákonně stíhal, tak pak někdo nemůže říct přece, že nemá čas. Nebo že nemá zaměstnance. Ono tady je právě že problém, že na to, aby každý dokázal přežít tu 7letou nebo 8letou ždímačku, kterou ty si musela projít a absolvovat. 8letou. Ano, první stupeň, druhý stupeň. Teď do toho házel vidle ještě nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, který se dovolával k nejvyššímu soudu asi z pomsty chtivosti, protože proč jinak by se do toho pletl? Možná rivalita, protože ty si důvěřovala nebo důvěřuješ jeho předchůdkyni na nejvyšším státním zastupitelství Renátě Vesecké, kterou oni se pokusili právě ukamenovat, zlikvidovat profesně. Myslíš, že by takový
takový tlak dokázal překonat jenom tak někdo, nebo musí mít člověk finanční zázemí, právníky a hodně urputnou houževnatost, aby to člověk ustál? Protože pokud by si neměla to zázemí, tak bys to v podstatě ustát nemohla, pokud by si neměla finance, na co se bránit, houževnatost, povahu, jo? Protože ty na veřejnosti působíš občas tak jako stoicky klidně, jako tvrdá žula, ale samozřejmě uvnitř to člověk prožívá trochu odlišně, než to dává veřejně najevo, to je jasné. Ta psychika tam přece jenom hraje důležitou roli. Člověk přece jenom nemůže to ustát každý, takový tlak osmiletý. Tak já znám opravdu spoustu lidí, kteří byli takovýmto způsobem dehonestováni, kteří přišli o majetek, kteří, nebo majetek, jo, protože co to je dneska majetek, bydlení, kteří přišli právě tím, že se bránili, ale pak už se nemohli bránit, už neměli ani na advokáty a zůstali jako zadluženi, takže skončili s výhrou. Ten proces, dejme tomu, po těch 8 letech, 9 letech vyhráli. Nicméně teď budou splácet dluhy, protože to odškodnění, které dostanou zase za spoustu let, oni vám ho nedají do půl roku. Jo, to jsou všechno skutečně lži. Ten, kdo to neprožije, tak to prostě neví. Takže ti lidé zůstávají zadluženi a teď se mají vrátit do nějakého pracovního procesu, mají problém zařadit se do pracovního procesu jako předtím, protože mají cejch a teď splácí ještě dluhy, které jim vzrostly právě tím, že se bránili a chtěli očistit své jméno. Takže je to opravdu velmi, velmi složité. Je to pro ty, kteří přežijí ten proces, ale já znám i ty, kteří ho nepřežili, protože jim psychika a z toho pak poškozené zdraví nedovolili, aby vůbec dočkali toho zprošťujícího rozsudku, nebo někteří se ho dočkali s tím, že skutečně už byli tak těžce nemocní a umírali a teď jejich příbuzní se snaží, aby prostě byli očištěni, což je velmi složitá věc, protože oni nejsou de facto poškozeni, že oni nejsou účastníky toho procesu. Tak máš pravdu v tom, že jsem se bránila urputně, že jsem v té první fázi měla 3 významné právníky, že jsem se bránila do posledního dechu de facto a že věřím, že to i ustojím zdravotně nadále, protože jednu dobu jsem vážné zdravotní problémy měla, ale věřím, že ty dopady právě, které přichází i poté, nejenom v průběhu těch soudních procesů nebo těch líčení. Takže budu mít to štěstí a že to na mě nedopadne. Hmm. Tak dáme si písničku, zahrajeme si chvilku, odpočineme si a po písničce už se vrhneme na trošku veselější témata. A to knížky Leny Vitáskové. Nejenom ty minulé, ale i budoucí, nebo i ty současné, a nebo i tu, kterou Lena Vitásková teď píše přes léto a která by měla vyjít do Vánoc. To všechno se dozvíte. Po písničce Lena Vitásková, předsedkyně institutu Leny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě, hezký večer, dobrý poslech. Lena Vitásková, předsedkyně institutu Leny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, ze kterých vás zdraví Vítek, a my jsme vám slíbili před písničkou, že se podíváme na knížky, které jsem zmínil na začátku, které si dosud vydala, ať se jedná o trilogii Solárních baronů, anebo naposledy vydaná knížka Krvavé slunce pod gilotinou. Jak se ty knížky vydávají? Jsou hodně populární? Dostáváš třeba zprávy od nakladatele Super Bestseller, možná bude i dotisk. To chce každý, kdo napíše knihu, slyšet od nakladatele. Samozřejmě, že i já to chci slyšet. A slyšíš to? Nebo no, já bych to trošku rozdělila, protože dneska vydávat knihy a pak je ještě prodat je skutečně obrovská řehole, protože vychází několik set knih měsíčně, nejli tisíce, ať už to je od našich autorů nebo překlady. Takže ten knižní trh je skutečně zasycen a nebo i přesycen a jako nový účastník nebo trhu provozu. Tohoto knižního provozu, jako je to velmi složité se vsadit. A
Musíme taky rozdělovat, kdo píše knihy a kdo je spisovatel. Se mě si dělali nejdřív legraci, že jestli jsem spisovatelka nebo píši knihy. Takže nejdřív to bylo, že jsem napsala knihu, že? Takže pak jsem napsala druhou, pak třetí, pak čtvrtou, teď píšu pátou. A ten rozdíl je asi v tom, že ten, kdo píše knihy, tak si píše knihy, protože chce něco napsat. Tam patřím taky. A ten, kdo už se stává spisovatelem, tak to jsou pak knihy, které se prodávají. Když vezmu trilogii, tak se prodávala, nebo prodává ještě, to už jsou teď poslední nějaké zásoby v knižních prodejnách anebo na internetovém prodeji. Ale ten první díl Solárních baronů, Organizovaný zločin, který vyšel v roce 2017, tak ten měl již třetí vydání. To první vydání bylo prostě, že vyšla kniha, pak když vyšel druhý díl té trilogie, to byly Příprava mé vraždy, ano. Tak ten první díl chyběl a prodejci chtěli ten první díl, protože lidé chtěli první a druhý, ti, co nestihli koupit si. Takže byl druhý dotisk. No a pak, když vyšel třetí díl, Solární baroni vrazi v taláru, tak byl dotisk těch dvou prvních dílů, takže ten Jasně. první díl měl třetí dotisk a ten druhý díl měl druhý dotisk. Všechny se prodávaly dobře, až na Solární baroni vrazi v taláru. Tam ten prodej byl trošku nižší, abych řekla, že o dost nižší, a já se obávám toho, že lidé se báli podívat na Vrahy v taláru, nechtějí slyšet, jak hluboký je propad naší společnosti, kde až sahá vlastně ta ruka mafie a jakým způsobem vlastně vám může nezákonnost nebo nešetření trestných činů zničit život. Nechtějí příliš hluboko strčit hlavu do lehčí nory. Tak. Nechtějí to raději vědět. Jako kdyby se toho báli. A oni tam chtějí držet tu, že tam je ta spravedlnost, když mě něco potká, tak tam se domůžu té spravedlnosti. Ano, mnohdy ano, ale mnohdy taky ne. A je třeba vědět, jak to funguje, a v tom posledním díle Vrazi v taláru je skutečně popsáno i dokonce na příbězích, skutečných příbězích, jak to funguje, protože v té době jsem už měla hodně informací z činnosti institutu Aleny Vitáskové, který se zabývá ochranou lidských práv a svobod, takže jsem čerpala tady z těchto informací mnohé z těch částí v té knize. Takže určitě je zajímavé vědět a netvářit se, mně se to nemůže stát. Až se vám to stane, tak aspoň budete vědět, kde jste. Tak si budete třeba tu knížku moc koupit do vězení a potom si to číst právě za tím jim říšemi třeba. Jo, a to už bude pozdě. Ty jsi právě říkala o těch dotiscích, že zásoby se tenčí, to je taková trošku reklamní trik a možná marketing, ne? Jsi to neříkala schválně, zásoby se tenčí ještě, aby se ty lidi stihli koupit, než ty knížky opravdu nebudou. Tak běžte honem rychle do obchodu, zásoby se tenčí. V toho, aspoň jak mám zprávy, tak toho prvního dílu už v prodejnách nevím, jestli ještě je, protože to mě říkali přímo knihkupci, že ten první díl prostě není, nebo je v nějakých jednotlivých kusech a ty další díly jsou. Jo? A takovou mám zprávu. Čili druhý a třetí díl je v prodeji ve všech knihkupectvích, protože jsme měli distribuci všude. Nebo by měl být podle zprávy nakladatele by měl být. Každopádně v rámci té mafie ještě, já jsem si vzpomněl, že to jsem právě probíral s bývalým policejním prezidentem, teď předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Toflu gang, Berdychův gang a tak dále, ty věci, což jsou v podstatě jenom ty viditelné prsty mafie, která ta mafie těch vrahů v taláru neuhlídala, část policie, část justice a tak dále, část státního zastupitelství neuhlídala a v podstatě pronikly na veřejnost. To je to, co je viditelné, ale to, co není viditelné, to jsou právě ti neviditelní vrazi v taláru,
kteří se tváří jako ctnost a vznešenost sama se svatozáří, aureolou, kazatelů, moralistů, vyznavačů morálky, etických kodexů a tak dále, prostě vznešenost sama, ale ve skutečnosti to jsou právě ti vrazi v taláru a ti nejsou vidět. To je ta ruka té mafie. To Tofluv, Berdychův a další gengy, to jsou ty prsty, které pronikly na veřejnost, které jsou vidět, ale ten, kdo je řídí, to je právě ta neviditelná mafie, ti vrazi v taláru, a to právě by lidé měli vědět, podle mě. Já si myslím, že ta kniha, jako ne, samozřejmě jako autorka ji musím udělat trošku reklamu, když tu možnost mám, ale myslím si, že ten třetí díl je skutečně hodně zajímavý a završuje vlastně tu trilogii toho zločineckého syndikátu, který vlastně je v té trilogii popsána, já bych řekla, že lehkou rukou, protože není to žádné těžké čtení. Když vezmete tu skutečnost, že vrazi v taláru to nejsou jenom soudci nebo státní zástupci, že to je celá ta skupina těch, kteří si ten talár mohou obléci a mohou vlastně ty lidi pak připravit o to nejcennější, co je, o svobodu a tím i život. Když vezmete, že v kauze Hudeček, jo, to je ta Opencard, když vezmete, že soudce, myslím, že se jmenoval Sotolař nebo tak nějak, padělával, pražský soudce, padělával na z hlavních líčení dokumenty, kdy na záznamu, teda audio, je něco jiného, co on překroutí a dá do zápisu nebo do toho rozsudku úplně něco jiného, než tam zaznělo, aby mohl, já nevím, Hudečka, paní inženýrka, si nespomenu teď, jak se jmenuje, Vorličkovou, aby je mohl odsoudit nevinné lidi. Jo, to, a mu se nic nestane, mu se to dokáže. Oni ho, ne že tam se jednalo, jestli ho mají vyslet z taláru, a oni ho z toho taláru nevyslékli, oni mu dali snad nějakou pokutu jenom, že nebude mít 3 měsíce nějaké odměny nebo něco. A zastal se ho jeho nadřízený, že to zase nebylo tak vážné. No já tam vidím tu vážnost jako absolutní. Já považuji tady toto selhání, že padělává to, co zaznělo, že padělávat důkazy, aby mohl zavřít nevinné lidi, to je přece zločin největšího kalibru a mu se nic nestane. Vůbec nic. Možná mu vezmou nějaké odměny, to je celý, a soudí dál. To je klasika, já bych jenom možná upřesnil, právě uvedl na pravou míru ty skutečnosti ohledně Opencard, jenom pro posluchače telegraficky. Do Opencard kromě Pavla Béma byli zainteresovaní pražští primátoři Bohuslav Svoboda, to je ODS, potom jeho náměstek a radní pro dopravu, bývalý Josef Nosek, také dříve ODS, a dále bývalý pražský primátor, kterého si zmínila, Tomáš Hudeček, dříve TOP 09, dále byli soudně postižení radní pro informatiku Eva Vorlíčková, dříve také TOP 09, kterou si zmínila, a dále někdejší ředitel odboru informatiky Jan Teska, myslím, že se jmenoval, tam se jednalo o smlouvu s firmou Hages, která byla vlastníkem práv k té Opencard a tak dále. To znamená, že to byla opravdu velmi široce rozvětvená kauza, rozkročená mezi několik primátorů a několik reprezentací, které v Praze se postupně vystřídaly. Nicméně, a zase už jsme u těch soudů, pojďme trošku vyletnit to naše vyprávění. Ano. Co třeba nějaké reakce na ty tvé knihy z druhé strany barikády? Dostalo se ti nějakých, myslíš, že se tam někdo třeba poznal podle charakteristiky postav třeba? Tak to řeknu jednu hezkou příhodu, protože novináři a celá skupina takových novinářů, která si myslím, že je velmi slušná a podává vlastně informace vyváženě, bez nějakých zadání, tak samozřejmě moje knihy je zajímaly, a když je měli načtené, tak pak jeden z nich přišel a říká, víte, my jsme si u nás v redakci udělali takovou nástěnku, v té nástěnce jsou všechny jména, které se v těch knihách vyskytují, a teď kdo to přečte, tak tam dává, kdo to je. A jako typy, jo? Typy. Ano, čili jasně. Tam já tam mám ty jména, já nevím, Lopata, Velká kapsa, autista, a prostě ty jména, jak tam jsou.
A říká, my k tomu přiřazujeme to, co si myslíme a představte si, že my už víme všechno. A já říkám, tak to jste dobří. No ale tři jména nám chybí, kdybyste nám to mohla doplnit, protože my se tam poperem. A já říkám, nemůžu doplnit, já nevím. No. Takže to mě tenkrát jako hodně pobavilo, že až tak důsledně to skupina novinářů a velká skupina významných novinářů pojala a potěšilo mě to, že se tím zabývali a že skutečně se shodli na některých jménech, protože to samozřejmě je literární dílo a každý si tam svého autistu může najít podle toho, jakou má zkušenost. Pokud se tam třeba někdo poznal, tak o tom zůstal určitě asi hezky potichu, než aby se ostatní dozvěděli, že ten, co se tam chová jako hovado a vyjadřuje se jako dlaždič, tak ano, to jsem já, přátelé, poznáváte mě, tak o tom asi bude mlčet. I když ta mentalita některých jedinců, třeba ti solární psanci, tak ti by se s tím možná i pochlubili, aby se vychutnali tu minutu pochybné slávy na tom solárním slunci. Oni s tou jejich mentalitou nepochopí, že je to naopak odhalí v tom špatném světle, ale oni by byli rádi, ano, to jsem já přesně, jo, tam se poznal. Ty knihy byly víceméně zrcadlem společnosti, nebo ten obsah zrcadlem společnosti, a aby se nezapomnělo na to, jakým způsobem se tu vlastně dělali dotace do energetiky, jakým způsobem se vlastně dělili miliardy a pro koho. Takže víceméně takový náhled do společnosti v tomto období, tak se díváme třeba na období Versailles a Ludvíku, tak se nechala tady tento vzkaz pro budoucí generace, tak to jsme dělali my dotace. Jak jsi třeba spřádala charakteristiky těch postav? Tam všichni měli nějaké vzorce chování, prvky vyjadřování. To byl fiktivní popis, nebo ty postavy máš spojené s konkrétními reálnými postavami? Jsou to konkrétní reálné postavy. Konkrétní reálné pro postavy. Mě. Takže s tím chováním protože vlastně já vždycky, problém. Já vždycky, když píšu, protože teď pokračuji v nějakých dalších knihách, tak vždycky, když píšu, tak tam je reálný základ. Ty jsi v těch knížkách čerpala z různých drbů, které jsi se rozvídala o tom, co podnikali solární baroni, solární psanci, kde se setkávali, co kvůli zapikle, jak se tě snažili odstraňovat třeba. No, to jsou reálné postřehy ano, o tom, je tam velká část, co ti sdělovali třeba nějací lidé? Velká část reálných postřehů a nejsou to drby, protože asi sám víš, že Česko je skutečně malá kotlina a každý se zná s každým a ještě než se něco upeklo, tak jsem to třeba měla na stole, co se někde peče. Jo. Takže jsme takový kanály až distribuční. No, ale to znají, jo. Já myslím, úplně všichni, že netuší, že ten se zná s tím a ten se zná s tím. A, jasně. Jo, takže opravdu i z titulu mých bývalých funkcí, protože jsem působila nejen na Ostravsku ve vedoucích funkcích, kde se setkáváte s hromadou lidí, tak tímto způsobem jsem měla skutečně známé hodně nejen v energetice, ale v širokém spektru a myslím si, že i tito lidé pak jsou ochotní, já nevím, když se něco dovědí, vám sdělit. Rozumím. Někteří ještě za tepla. Odkud si třeba čerpala tu historku, tu s tou kamerou v parku, která natočila velkou kapsu s tím transvestitou, jak si přisklíknul Šulína v té lavičce dřevěný a vysvobodili ho ráno ti policisté, tak to si čerpala třeba odkud? To ti někdo sdělil, jenom tak jako nebo... To víte, když se sedí, tak se vykládá. Jasně. A nemusí to být jenom ve sklepě na Jižní Moravě. První díl Baronů vyšel dokonce v ruštině. Jak se to seběhlo? Tebe kontaktovali ruští nakladatelé, jestli by to mohli přeložit a vydat do ruštiny? No, my jsme tam ještě v době, když jsem skončila na ERU, tak jestli si vzpomenete, tak jsem byla účastná vládní nebo prezidentské delegace do Ruska. Bylo to někdy na podzim roku 2017 a tam jsem měla možnost právě se bavit o těch záležitostech kolem literatury, kolem institutu a měla jsem právě možnost se bavit o tom, jakým způsobem by bylo možné vydat knihy
u nakladatelů v ruštině, pak jsme došli k tomu, že jsem skutečně začátečník, tak jsme se dohodli na té první části v ruštině, abychom pak se bavili o možnostech smlouvy, která by mohla být pro mě lukrativní. A toto je v jednání. Myslíš, že to byl překladatelský oříšek přeložit různá ta jména, která si vymyslela pro různé typy solárníků, ale i další ryze české obraty, metafory, idiomy. Myslíš, že se jim to povedlo? Takový autista v ruštině je asi jednoduché, ale velká kapsa, já nevím, elegán, lopata. Nevím, jestli se to povedlo, protože tu zpětnou vazbu mám jenom částečně. Například, aha, když tam máme prostě v závěru, my tu máme žalmy, že tak. Kniha je proložena žalmy, tak tyto žalmy oni převzali v pravoslavné církvi a udělali to trošku, to mě tam žádali o svolení, aby to bylo, se přiblížilo vlastně tomu Rusku. A ty žalmy tam jsou právě s tím odkazem na pravoslavnou církev. Takže si myslím, že se tím zabývali teda hodně jako do hloubky celou knihou, protože jinak by toto nedělali. Ale máš tedy tušení, s jakou reakcí se ten první díl Baronu setkal u ruského publika? Chodí tě nějaké komentáře? Já vám řeknu, že přesně nevím, protože ona vycházela vlastně teď na přelomu v té ruštině roku. Pak byla korona, takže jsme měli trošku zpřetrhané vazby, abych mohla znát jako ten plný názor těch ruských čtenářů, vyloženě ruských. A já věřím, že teď se to poprázdnina, že budeme už pokračovat dál, co se týká se smlouvama a bavit se o pak překladu těch dalších dvou dílů. Já jenom k tomu, jak ten první díl tam má žálmy, tak ty v tom doslovu, jo, jako například spravedlivý se zaraduje, protože spatřil pomstu, své kroky bude koupat v krvi ničemného a lidstvo řekne, jistě, že je pro spravedlivého ovoce. A nebo žálm 59.2. Osvoboď mě od těch, kdo konají to, co ubližuje a zachraň mě před muži s vinou krve. No, takže oni ty žalmy třeba, mám jich tu víc, jo, v průběhu té knihy, vždycky s odvoláním, takže to se třeba překládalo do pravoslavné církve, do těch jejich odkazů, protože by tady toto nebylo úplně správné pro ruské čtenáře. Takže se zabývalo i těma detailama a já doufám, že se v té ruské verzi ta kniha dostane na trh ve větším, jo, a že skutečně půjdeme pak i překládat ty další dva díly. Ale není to jenom ruština, protože projednáváme i angličtinu. Takže tam k tomu se dostaneme za chvíli, až se skončíme bavit o trilogii, protože ta angličtina se připravuje v jiných knihách. Tak to je skvělé, to jsme si nepřipravovali, já to vůbec nevím, že se to připravuje v angličtině. Tak ještě před písničkou, protože potom se vrhneme právě na to audio natáčení tvé i Valerie Zavadské, ale především tvé v rámci autorského čtení prvních dvou dílů Solárních baronů. Co ta angličtina tady? Ta se projednává u všech tří dílů? Ne, my jsme v této, tam o té angličtině se u těch třech dílů hovořilo, ale nicméně nabídku jsem dostala na tu poslední knihu Krvavé slunce pod gilotinou. Že by byl zájem. Asi bez těch 30 stránek v rámci upřesnění těch adres a respektive těch jmen lidí, kteří tě stíhali a tak dále, to se asi překládat nebude, nebo bude? Protože angličtinu to nic neřekne, že? Tam to spíš ty pozice řeknou. Jo, ale to samozřejmě to dělají profesionální překladatelé, protože to nedělá tlumočník, to dělají překladatelé literatury, jo, i Solární barony překládala překladatelka, která překládá normální literaturu, takže jo. Oni to pak mají na to jiný náhled a oni pak ale mě žádají o svolení, jo, tak mě žádali o svolení v té ruštině nějakých úprav, aby to bylo pro ruské čtenáře srozumitelné, tak určitě to bude i v té knize Krvavé slunce pod gilotinou.
Alena Vitásková, předsedkyně institutu. Alena Vitásková je hostem stále u nás na Svobodném vysílači. Písnička je na cestě a potom budeme pokračovat dál. Vítek vám přeje hezký večer. Naším hostem po písničce zůstává stále Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. My si povídáme o její literatuře, o jejím spisovatelství, kdy se stala od pisatelky knih, kdy přišla do té úlohy spisovatelky. To je taková ta tenká čára, která se vyznačuje prodejem těch knih, kdy ty knihy mají úspěch, kdy se začíná prodávat. My jsme si řekli, že první díl Solárních baronů byl vydaný v ruštině, jedná se také o angličtinu a možná i potom další jazyky. My jsme natáčeli první i druhý díl autorského čtení té trilogie Solárních baronů. Jak jsi se cítila, když si to musela takto nahlas číst? Ty jsi samozřejmě před tím vydáním prováděla korekce, ale četla jsi si to potichu. Zatímco teď si to musela číst nahlas. Já prozradím ze zákulisí toho natáčení posluchačům, co se musel vystříhávat, že ty si tam občas se neudržela a vybuchla si ve velký smích v několika pasážích. Jo. Takže ty scény ti přijdou opakovaně stále vtipné. Já si je totiž představuju. Já bych to možná trošku ještě upřesnila. Autorské čtení bylo pro mě ohromně namáhavé, protože to neumím. Jo? Neumím to tak, jak to dělají, já nevím, odborníci, protože neumím. Jasně, ti narátoři, pokud člověk nemá ten zácvik, tak samozřejmě to neumí. Takže jsem to četla tak, se mně to zdálo, že to je nejlepší. Přitom si myslím, že to opravdu nebylo nejlepší. A když jsem docházela do pasáží, o kterých jsem věděla, proč jsem je takto napsala, odkud jsem čerpala a jak to vlastně probíhalo ve skutečnosti, tak jsem se skutečně mnohdy neudržela, začala jsem se smát a prostě jsem to nedokázala ani přečíst tu pasáž. A byla jsem ráda, že jsem tu možnost vlastně měla, že jste jako rádio o tom měli zájem a že se to skutečně vysílalo, protože samozřejmě, že je něco jiného, když to namluví v audioknize Valerie Zavadská, kdy to je vyloženě profesionálně, včetně režiséra a hudby a já nevím, co všechno se k tomu dělá, když to je tak audiokniha, že to je jiné, ale měla jsem obrovskou radost, že jsme to autorské čtení tak to mohli zrealizovat. Bohužel jsme už pak ten třetí díl nějak upustili od toho, ale možná, že by to stálo ještě za to se k tomu vrátit, protože to autorské čtení je opravdu jiné. No klidně, pokud budeš chtít, my jsme to právě zrušili z toho důvodu, že to načetla Valerie Zavadská, tak nám to je zbytečné. No a že já jsem se cítila teda jako absolutní outsider, protože to skutečně od té Valerie Zavadské to má jiný rozměr, ta kniha. Tak to je herečka s velkým A, že? Nebo daberka i. No, takže, takže to je jasné, ale ty jsi to byla, která to napsala, jo? No ano, ale má to úplně jiný rozměr, když to namluví ona, jo? Já jsem do toho děje, já jsem to samozřejmě celé slyšela, tak to namluvila ona, paní, ne ona, ale Valerie Zavadská, tak jsem to celé prostě těch, já nevím, 17 hodin nebo kolik toho je, tak jsem to celé v nějakých 3 dnech si spustila, skutečně jsem si to odposlouchala celé, přestože to znám a dostávala jsem se do toho děje úplně jinak, úplně z jiného úhlu pohledu a z jiné plasticity. A ještě zajímavé, no. No, je to já až sama jsem byla překvapená, že to v některých pasážích jsem měla i slzičky, protože, protože jsem zase věděla, o čem píšu. Takže má to jiný rozměr určitě. V rámci toho druhého dílu té trilogie mě napadlo, tak jak tam popisuješ tu sestru, jak ji potom zabíjí ti mafiáni, to je v rámci reality úplná fikce tedy, nebo to je také inspirováno ničím? Ta hlavní představitelka má sestru. Úplně stejnou, úplně podobnou, jako je ona. Má dvojče? Má dvojče. Jednovaječné. Přesně tak, o kterém se nevědělo, že vlastně jsou dvojčata a potom se to zjistilo až v podstatě, kdy ležela na té smrtelné posteli v té nemocnici. Ano, takže je po to... Po té vraždě. Tak to je také inspirované Je to takový... No, nicméně mé sestry začaly pátrat o té naší další sestře. Tak si zamotala hlavu trošku s tím, jo? Takže začalo velké pátrání, jestli kde je a proč tu ještě není. Tak naštěstí ten děj se
se nepřiblížil právě tomu, aby po ní museli začít pátrat, stejně jako v té knížce. To by byla ta horší varianta, tak naštěstí pátrají, když se ti nic nestalo. Trošinku tam řeknu z té legrace, protože samozřejmě to celá rodina a všichni známi četli. A pak mě protože mám mladší sestry dvě, tak mě začali zkoušet, protože jestli jsem ta nebo ona, jo? Jestli tam vůbec já hraju jasně nějakou roli, jako je, co to je, jestli to píšu o sobě nebo o kom to píšu. Tak tam byli třeba, na mě dávali takové otázky, jako když jsme tenkrát byli, jo, a to nám bylo, já nevím, 10 let nebo 12 a byli jsme tam a tam. A já jsem si prd pamatovala, přitom si myslím, že si pamatuju hodně, tak začali podezřívat, že jsem ta druhá, kterou neznají. Takže tam byly ještě takovéto zkoušky. A já jsem nejdřív, jako mě to nedocházelo, tak jsem říkala, co se mě pořád ptají na dětství a co bylo tehdy a co bylo tehdy. A pak mě to došlo a říkám, vy zkoušíte, jestli jsem ta nebo ta druhá, jo? Takže byla to pak legrace z toho. No. Oni to vlastně nemůžou vidět, jestli ty třeba nejdeš někam pryč a místo tebe nepřijde třeba ta druhá, která má ty vlasy přehozené na druhou stranu, nebo tím se vlastně odlišovaly, že? Na tu afinu, no. Jediný poznávací znak. Kterou nikdy neměla. Tak to já taky nemůžu vědět, s kým mluvím, s tou jednou nebo s tou druhou. Tak třeba podle nějakých rysů, jakým způsobem se vyjadřuješ, ale to je všechno úplně stejný, jako kdybyste byli dvě, tak to člověk nemůže vědět. Mimochodem všechny tři knížky načetla právě Valerie Zavadská v rámci profesionálně namluvené audioknihy. Myslíš, že lidé dnes sáhnou spíš po audioknize v MP3, když jedou v autě nebo dělají něco na zahrádce, tak si vezmou sluchátka na uši, anebo frčí pořád ta konzervativní papírová knížka? Co jde víc na odbyt? Máš nějakou představu? Já bych řekla, že to je tak napůl, protože spousta lidí by nevyměnila tištěnou knihu za audio a spousta lidí zase nemá čas číst a poslouchá skutečně v tom autě, v letadle, jo, prostě na pláži s těma sluchátkama, nechce se jim číst knihu, tak leží se sluchátkama, dřímou a poslouchají. Takže je to rozděleno, já bych řekla, na tu klientelu těch, kteří poslouchají vyloženě audioknihy a ti, kteří čtou. Ti, kteří pak dělají obojí, tak těch je ještě méně a to, že já jsem si poslechla obojí, tak vyloženě proto, že jsem to napsala jinak, čtu. Ale tím jsem vlastně ochutnala ty audioknihy, tou svoji knihou a zjistila jsem, že to je pak zase o něčem jiném úplně, jo? Že to má jiný náboj, když to dělá profesionální prostě odborník, takže ta kniha dostává ten děj úplně jiný náboj. Takže já jsem přesvědčená, že každá ta verze má své publikum, ty, kteří rádi čtou, protože někdo bez papírové knihy bez prostě si ten děj neumí představit. No. To je pravda, ale když odhledeme od té gilotiny a i od těch solárních baronů té trilogie, tak ty máš rozepsanou knížku, která by měla vyjít, jmenuje se Béďa povolání syn. Jde o povídky. Co je to za knížku? O čem je? O kom se tě ani ptát nebudu, protože ty vždycky vymyslíš nějaké maskovací jméno, aby to nikdo nepoznal. A všichni ale to pak poznají, že? Dělají si tipy potom, kdo to může být. Ale o čem jsou ty povídky? Béďa povoláním syn. Povoláním syn. Jsou to čtyři povídky. Vlastně dvě už jsem předala nakladateli, protože tam běží čas. Vy to děláte takto postupně, jo? Jakože upraví třeba. No a dvě povídky bych mu měla předat někdy teď do konce prázdnin, nebo poloviny září, aby to mohlo vyjít na vánoční trh. Ano. No a teď ty povídky, tak každá je z jiné oblasti, ale vždycky je to nějaký průřez rodiny, jejich dětí, jak v tom generačním procesu někdo ten majetek vytvoří a druhý ho nějakým způsobem dokáže buď rozmnožit, anebo zničit. Jak tam jsou vazby od statkáře de facto v té jedné povídce po skutečně toho
hocha, který si myslí, že je povoláním syna a vlastně ten majetek by chtěl dostat jenom tímto způsobem. Jenom automaticky, že je ten syn, ano, jaksi. A pak je tam ještě prostě ty další povídky jsou i z takového, nebo ta poslední povídka, jestli bude poslední, tak to zařadíme, myslím si, že ano, já jsem to tak měla připraveno, ale budeme se radit ještě s nakladatelem, tak ta je vyloženě z takového lehtivého prostředí, lehtivého z prostředí prostitutek. Je tak to je na Vánoce jako dělané. Je to zajímavý, ale je to skutečný zase příběh. Je to, jak to v těch rodinách chodí a jakým způsobem se může i z velevážené rodiny dostat někdo úplně na takovéto scestí. A kdo je větší prostitut než ten, který ty služby poskytuje, nebo ten, který je přijímá. Čili je to tam založeno na informacích z tohoto prostředí, které se mně podařilo nějakým způsobem získat. A každá ta povídka vlastně má zase reálný základ. Takže je možné, že tam někdo bude hledat svoji rodinu, své děti. Je možné, že tam někdo uvidí rodinu těch blízkých anebo těch, které nemá rád. Všechny ty čtyři případy nebo příběhy jsou na reálných základech, které se skutečně staly. Ale podobnost se skutečností je čistě náhodná, tak jak to vždycky ti autoři říkají na začátku té knihy, takže aby tam opravdu nikdo nehledal nikoho, koho zná, protože to nemůže být. Ale je to celkem dobrý tip pod vánoční stromek, třeba ty Vánoce se blíží, budou za 5 měsíců. Já doufám, že jo, protože zase je to psáno, já bych řekla, lehkou rukou jako baroni, takže je to i takové čtivé, ale je tam i to memento, co se může všechno stát, když ten majetek je tak strašně lákavý pro všechny. Ano. Já vždycky nadávám, když od října slýchávám ty marketingové reklamy různé na Vánoce, že už je to od října, že s tím otravují tak brzo. A my tady v červenci, vlastně v srpnu, už děláme reklamu na Vánoce, to jsme to dopracovali tady. Ale dejme jenom, tomu. Jenom podívejte, u těch knih, jo, tak mě nakladatel řekne, no tak knihy se prodávají jako nejvíc samozřejmě na vánoční trh. Vánoční trh začíná v listopadu. Když to máme jako počátkem listopadu začít dodávat, tak to musí být připraveno začátkem října. Když to musí být začátkem října připraveno, tak to musíme dát do tisku a teď vám to začne naskakovat a zjišťujete, že vlastně půl roku předtím musíte mít nějak předán rukopis nakladateli, aby se na to podíval, jestli to teda vezme nebo ne. Ale prozatím říkal, že jo, že se mu to líbí. Takže tam nehraje roli záruka jméno, garance jména Aleny Vytázkové, přesto si to musí přečíst přece jenom. Ano, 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 čte to, jestli to bude, jako jestli to vezme, ale mám s ním tak dobrý vztah, že má zájem, tak. Protože jsem měla už nabídku od jiných nakladatelů, že by mě rádi převzali. Ale tam beru, že Olympia se mnou začínala, když jsem napsala první knihu a šli do toho. A v daném případě pak, když se ty knihy prodávají, protože podle měřítek prý se prodávají hodně slušně, tak pak přejít k jinému nakladateli považuji za neseriózní. Byť bych tam měla lepší podmínky. Rozumím, ale já to taky tak beru a je to takové, řekněme, loajální v rámci určitého partnerství a nastavení vztahů mezi těmito dvěma tak partnery, řekněme. V rámci vydavatele cítíš se dobře v té roli spisovatelky, protože kombinace vysoké státní úřednice jako předsedkyně rady ERÚ, ryze technický obor, expertízy, analýzy a tak dále, a na druhé straně vnímavá, citlivá, empatická spisovatelka, která dokáže postihnout i ty nejjemnější niance charakteru osobnosti člověka. To dost dobře nejde dohromady zkombinovat. Jak se cítíš v té roli spisovatelky? Doplňuje to část, řekněme, tvé osobnosti, kterou si dřív nějak postrádala, když si dělala předsedkyni ERÚ? Já si nemyslím, že bych postrádala, mě to ani nenapadlo.
De facto ta Kdy ti vůbec zkušenost, napadlo začít psát? Až ta zkušenost na ERÚ, kdy jsem de facto odhalila, co to je státní správa, když jsem odhalila, jakým marazmem se tam člověk musí brodit, když jsem odhalila ty lidské charaktery, kteří na obrazovkách v televizích vypadají jinak než ve skutečnosti, protože já jsem měla možnost je poznat ve skutečnosti. Takže tam to byl takový impuls sepsat tento marasmus, no a začalo mě to bavit, že? Takže je pravda, že mě to hodně baví, jo, neskutečně hodně. Nejvíc, co jsem doposud v životě dělala, a přitom jsem dělala vždycky všechny věci s radostí a bavilo mě to. Tak tady toto mě baví nadmíru nejvíc. A chtěla bych se této oblasti skutečně věnovat, protože mám tolik nápadů. Já jsem měla rozepsanou před 2 lety knihu, která právě hovořila, mám ji stále rozepsanou, o pandemii, a popisovala vlastně ten lidský příběh nějakých 2 rodin a bylo to tak morbidní, že jsem říkala, to nemůžu psát, prostě to ti lidi vůbec nevezmou, a já jsem ji založila a ono to začalo probíhat jak ten scénář téměř to, co jsem začala psát před těma více než 2 lety. Jo, to ještě, takže, že si to nevydala tehdy, protože by tě někteří obviňovali z nějaké konspirace, že si v podstatě spolupracovala na té pandemii. Takže já mám nějaké ty věci, o kterých bych psát chtěla, takže to, co teď jsou ty 4 povídky, tak to jsem vlastně shrnula takové oblasti vlastně toho lidského nebo toho rodinného života a toho, jak se vlastně ten mamon peněz prokáže, jak je nepodstatný a jak ta morálka mnohých je na těch penězích vlastně zdeformovaná a jak to poškozuje mezilidské vztahy. Ta jedna povídka, o které píšu, tak právě popisuje, se jmenuje Bohuš, tak ta popisuje vlastně děj jedné rodiny od roku 1907-10, ještě před vznikem Československa, až do dnešní doby, jak to vlastně prošlo, ale v rychlosti, jo, je tam prostě, jakým způsobem ta rodina vlastně přišla stejně o všechny majetky pořád a jakým způsobem vlastně o ty majetky přicházela, jo, jak ty děti se na tom podepsali. Ano, chápu. Taková ochutnávka možná na tu knížku. Když něco napíšeš, musíš po sobě hodně opravovat, přepisovat, hledat jiná slova a jiné formulace, nebo to hrneš do počítače, jak to leží, běží, a těch korekcí je minimum, co musíš potom přepisovat po sobě, ještě než to pošleš tomu nakladateli. Já mám několik fází, protože vždycky vím, o čem budu psát, jo? Protože i ty povídky jsem tak měla představu, jako kterou tu oblast chci popsat. Možná, že výhodu mám v tom, že mnoho věcí nebo mnoho těch popisů těch příběhů mám z něčeho. Jo? Čili mám to z nějakého zážitku, z nějakých vyprávění známých nebo z... Někdo mě i třeba informoval jiným způsobem o nějakých věcech. Takže mám tam ten reálný základ a pak už se s tím dobře pracuje, čili jde to od toho reálného základu. No a takže tu kostru v podstatě tu kostru, že vím, o čem chci psát. Jo, jaký to bude mít náboj. Nemám to rozděleno tak, jak se to dělá, jak nevím, úvod, to nemám. To se dělalo ve škole v osnově, ale to už normálně. Čili tu osnovu skutečně nemám. No a pak jsou dny, kdy dokážu, já nevím, několik hodin od rána do večera prostě psát a jde mě to a teď to píše se samo, tam možná, že by ten počítač psal sám.
A pak třeba 14 dní, 3 týdny nejsem schopna nic, ani čárku, ani to po sobě přečíst. Prostě to nejde. Nejde, neumím se k tomu donutit, nemám chuť se k tomu vrátit, nemám inspiraci, nemám... Nemáš můzu prostě. Neumím to ano. ani popsat ty slovíčka, které bych tam chtěla dostat. Takže to je ta fáze toho psaní. No a pak samozřejmě je fáze čištění, to znamená, když to dopíšu celé, tak pak dělám první čištění a pak druhé čištění a posílám to na korekturu. A můžu se pochválit, že v korekci mě to skoro nic neupravuje. Oni mě to pak pošlou zpátky, to, co v korekci udělali. A to jsou skutečně miniaturní věci, kdy třeba upravují slovosled, kdy to je. Ale to je opravdu no. absolutně minimum a z toho mám radost a z toho měl radost i nakladatel, že teda rukopis po mně se velmi dobře dělá, protože tam nedělají skoro žádné úpravy. Může tě třeba někdo vyrušit během psaní, když ti zazvoní třeba telefon nebo někdo otvorí dveří? Ne. Všech nikdo neotravujte, hlučín má zavřeno. Protože já jsem teď ponořena jinde a já teď jako se do jisté míry i v tom ději se někde někoho vidím, že? Protože popisuji jeho život třeba. A teď, když vás vyruší, tak pak ztratíte tu niť a to, co jsem měla namyšleno, jo, tak pak nenacházíte slova, abyste to mohl takto stvárnit. Takže opravdu nemám ráda, když mi někdo vyruší. I když ti třeba pošťák přinese peníze, nemůže, musí přijít až zítra. No, já mám většinou, a teď ti chodí na účet, já mám většinou něco, odložený je. Telefon a dokonce i Ajky, že, ten můj chytrolin, tak jako spíš, že teď si hrát nebudeme, on sem tam jako přijde, když jsme sami spolu a přijde a packou poškrábe a chce jít na klín a sedne na klín a je sticha jak pěna a dívá se, jako kdyby chtěl dodat, to tady píšeš zase blbosti. A radí tě, inspiruje tě třeba k něčemu. Takže potřebuji na to klid, no. To je ta nevýhoda třeba. Tak a úplně poslední otázka na závěr, jak jsem na začátku sliboval, že přijde i možná nějaké to překvapení, tak právě teď jste se ho, milí posluchači, dočkali, ale já začnu tak trošku od lesa. Poslední věc, na kterou se tě chci, Alenko, zeptat, no. A já jsem ti to záměrně neprozradil před vysíláním, protože my si před vysíláním děláme takový jízdní řád, jenom 2, 3, 4 témata, jenom pár slovy, o kterých se budeme bavit, abychom měli připravené všechny podklady, pokud se jedná třeba o nějaké složitější téma a tak dále. Ale teď jsem na tebe udělal takový malý podraz, řekněme, ale jenom proto, aby ses vyjádřila opravdu naprosto spontánně, autenticky k tomu tématu, na které se tě chci zeptat. V Chorvatsku si zvolili prezidentku jménem Kolinda Grabarová-Kitarovičová. Na Slovensku si zase zvolili královnu skládky v Pezinku, Sluníčkovou Zuzanu Čaputovou z Bratislavské kavárny, což je sice naprosto odlišný politický ránk než si ty. Ale ta éra žen v politice začíná hrát velmi významnou roli. Ovšem na tom politickém pelotonu chybí skutečné ženy, které zastávají pronárodní politiku a jsou pronárodně ukotvené. To budeš asi souhlasit, protože když si vezmeš třeba šéfku Evropské komise Ursulu von der Leyenovou, anebo naší Věru Jourovou, anebo Ditu Charanzovou, bývalou ombudsmanku Anu Šabatovou, ta teď kandiduje tuším do Senátu, Miroslavu Němcovou z ODS, Hadu Langšádlovou z TOP 09, já nevím, co mě napadá, ale třeba i ze zahraničí Hillary Clintonovou, Madeleine Albrightovou, anebo Angelu Merkelovou. To všechno jsou symboly a absolutně protinárodní a likvidační politiky. Neměla bys zájem jako nezávislá se pokusit tento deficit žen v politice vyrovnat kandidaturou na prezidentku nejpozději v roce 2023? Já vím, že takové návrhy už zazněly na tvých besedách, ale teď naprosto na rovinu a natvrdo, jak se k tomu stavíš ty? Tak Vítku. Tak, teď jsem zvědavý. No dobře, no, tak to opravdu jsem s tím nepočítala vůbec, protože... Doufám, že tě to nějak případ... nepříjemně nepřekvapilo, já jsem to trošku dal i humorně. Ne. Když vezmeme ten úvod, co jsme měli, tak co mě může ještě překvapit, že?
To je pravda, tady to je čajíček oproti tomu. Já bych možná, jestli chci, budu nebo mám zájem, já bych to postavila trošku jinak. Kromě těch, které jsi vyjmenoval, tak si nevyjmenoval ještě paní Lenku Bradáčovou, že? To jsem zapomněl, to je pravda. Já si myslím, že hraje nějakou roli. No a co já k tomu můžu dodat? Takže za prvé, abych se zúčastnila vůbec tohoto, této volby, tak by mě muselo podpořit nejméně 50 tisíc občanů svým podpisem. To znamená, že já bych do těchto voleb nikdy nešla, pokud bych měla podporu nebo byla nominant politické strany, členů parlamentu, členů senátu. Do takové volby, i kdyby mě vyzvali, bych nešla. To takže, rád slyším, že nebudeš obcházet politické partaje a podbízet se jim, takže, to rád slyším. Takže no. To by nepřichází v úvahu za žádných podmínek. Pokud se občané shodnou na tom, že budou chtít, abych se pokusila o tuto funkci a skutečně ty podpisy mě dají jako důvěru a já si myslím, že 50 tisíc je málo, že já bych to viděla na dvojnásobek, pak bych viděla, že ta důvěra skutečně je občany dána, tak pak stojí za to se o to pokusit. Dále musím upozornit, že bych určitě nemohla být nominant nějakých oligarchů, protože je to záležitost zase názorová a je pravda, že na prezidentské volby potřebujete desítky milionů korun na to, abyste vůbec mohli do takových voleb být. A to je handicap, který já mít budu, protože nebudu mít ty miliony, protože mě ti oligarchové určitě nemohou podpořit a nemůže mě podpořit nikdo z těch velkých politických stran, kde ty peníze mají. Takže to je další handicap, který budu mít oproti těm ostatním, kteří budou určitě vybaveni jinak. Takže je to rozumím. Skutečně na pováženou, jestli do takového souboje mám jít nebo ne. Nicméně, když mě občané takovýmto způsobem podpoří, tak bych šla do toho pravděpodobně i bez těch peněz, i když to je opravdu pak velmi složitý boj s těmi, kteří budou mít ty billboardy na každém rohu a těch 100 milionů na účtě, aby mohli se takovýchto voleb zúčastnit. Takže je to skutečně na zváženou, ale každopádně je to věc, nad kterou bych určitě uvažovala a nemíním říkat, že ne, pokud budou skutečně občané ze zdola chtít a podpoří mě, tak ano. Tak proč používat ten kondicionál, respektive proměňovací způsob, možná třeba i způsob konstatování, že uvažuji. Já vím, že třeba v roce 2016 si kandidovala do Senátu v Ostravě a získala si i bez těch peněz, o kterých hovoříš, že si neměla i tehdy, tak si získala nějakých 8 nebo 9 tisíc hlasů i bez té pompézní reklamy, megalomanské reklamy, marketingu, plakátu, billboardu a tak dále. Ale získala si velký počet hlasů právě. Byť se tam nedostala, ale bylo to těsně. No, to bylo o nějakých pár hlasů jsem se nedostala, ale bylo jako příjemné, že v tom regionu jsem porazila, pokud se nepletu, jak komunisty, tak sociální demokracii. Ale právě tím, že jsem si zkusila, jak to vlastně funguje, jak ty politické strany jsou silné, jak tě dokážou zlikvidovat v takových volbách. Já uvedu třeba jeden příklad. Já jsem žila v Petřkovicích, což je obec u Ostravy nebo městská část Ostravy, Petřkovice. A tam třeba starosta nedovolil, abych šla si povykládat a to mě zvali seniori na nějaké své setkání a údajně se to starosta té obce dověděl a řekl, jestli tam přijde Vitásková, tak vám už příště nepronajmu zdarma nebo za pár korun ten sál, ve kterém se setkáváte jednou ročně a nedám vám ten řízek. Takže mě to
to byla malá vesnice. To byla malá vesnice, městech, jo, a ti seniori mě volali, jo. Protože jsem tam chodila do školy a vlastně velká část z nich byla nějak mými spolužáky, nebo byli o rok výš, nebo níž. Prostě byla to ta skupina lidí, která mě znala od děcka, takže spíš si se mnou chtěli povykládat o životě, než o politice, no a on jim to zakázal, že? Takže je to opravdu velmi těžké, když nejste v žádné politické straně a žádná politická strana vás nepodpoří, tak vás pak všechny ty politické strany jsou schopny likvidovat, takže ten souboj je potom o to složitější. Ono v rámci té prezidentské volby je tam trošku jiný režim, protože tam přece jenom se jedná o ty figury, přímo o ty lidi v rámci přímé volby, nikoli, že jsou schovaní a vykroužkovaní v rámci nějaké masy anebo skupiny frakce politického uskupení. U veřejnosti bys měla rozhodně širokou podporu jako nezávislá. Možná myslíš, jestli už právě nenastal čas na to začít pracovat na sbírání těch podpisů, protože na rovinu Miloš Zeman má chatrnější zdraví a nevíme, jestli právě z těchto zdravotních komplikací nebude muset předčasně ze své funkce odstoupit, rezignovat právě, aby nějakým způsobem si udržel to své zdraví, tak abychom opravdu byli připraveni, protože pražská havlérka rozjede svou kampaň, oni mají podchycená páteřní mainstreamová média, takže ta masírka veřejnosti na vytvoření nějakého marketingového produktu, figurky prezidenta typu Jiří Drahoš, který nikdy nic pořádně neví, ale za to efektně umí stáhnout králíka, aby se zavděčil těm venkovanům, těm balíkům, že i ten pražský intelektuál, akademik umí kydat hnůj a stahovat králíka. Oni si fakt myslí, že jim to zbaštějí. Takže by opravdu stálo za to myslet na zadní kolečka a být opravdu připravení. Vždy připraven. Já jsem naprosto jistá, že pan prezident Miloš Zeman funkční období zdárně dokončí. My stále hovoříme, že je nemocen, ale podívejte se na ostatní prezidenty, kdo z prezidentů byl zdravý, byl to Václav Havel, určitě ne ke konci svého funkčního období, nebo byl to pan Masaryk, určitě ne ke konci funkčního období a funkční období dokončil. Takže já bych to prostě takto neviděla a já pevně věřím, že Miloš Zeman řádně dokončí své funkční období a je ještě spousta času na všechny další kroky. Nicméně sbírat hlasy taky nelze, protože jsou vyhlášené pak podmínky pro účast v prezidentských volbách. Ty podmínky se vyhlašují, až když je aktuální ten stav, včetně vlastně toho, jak by měla taková podpisová listina vypadat. Takže já si myslím, že je opravdu dost času na tyto konkrétní kroky. Tvoje deviza spočívá ve tvém silném příběhu předsedkyně ERÚ, bojující proti solární mafii, protažená soudy. Ty jsi všechno popsala v knížkách, besedy, přednášky, semináře, institut, občané poškození justicí. A nad tím vším se klene v podstatě tvoje nezávislost. Je důležité si ji udržet bez podpory jakéhokoliv hnutí nebo strany v politice. To je právě ten důležitý aspekt, který pokud tedy začneš vůbec sbírat ty podpisy, který si chceš udržet, to můžeš lidem slíbit. Já bych teď nechtěla dělat nějaké sliby, to v žádném případě. Já si myslím, že máme ještě spoustu práce jako Institut Aleny Vitáskové. V této chvíli již zcela fungující manifest, který jsme založili Institutu Aleny Vitáskové, čili manifest občanů poškozených státem, že jednotlivé kroky, které děláme, tak jsou vyloženě v zájmu, ve veřejném zájmu a k ochraně práv občanů. Seminář, který připravujeme v parlamentu, ze SPD nás přivzvalo na seminář Vymahatelnost práva a spravedlnosti a jestli jsme ještě právní stát, takže jako institut to máme celé odborně vlastně v gesci. Tento seminář začíná v 10 hodin. Bude určitě zajímavé tam vyslechnout všechny přispívatelé, kteří budou o vymahatelnosti práva a spravedlnosti hovořit. A já jsem přesvědčena, že té práce máme ještě tolik, že tady prezidentskou volbou a sliby, co by bylo, kdyby bylo, že na to je dostatek času, pokud k tomu vůbec dojde.
Fajn, já už tě s tím nebudu trápit. Mm. Já jsem se chtěl jenom zeptat informativně právě, co si o tom myslíš, protože ty debaty mezi veřejností já sám dost slýchám a lidé se mě ptají, co kdyby si se jí zeptal na to, tak jsem se jí zeptal. Ona mi odpověděla. Tak. To by bylo všechno v rámci našeho dnešního rozhovoru. Doufejme, že jste se, milí posluchači, dozvěděli spoustu zajímavých věcí, nejenom ohledně soudu, posledního soudu, osvobozujícího verdiktu, osvobozujícího rozsudku, ale Vytázkové ohledně zaměstnání Renaty Vesecké, co by místo předsedkyně ERÚ ještě za doby šéfování Aleny Vitáskové energetickému regulačnímu úřadu, ale i v rámci psaní knížek, i novou knížku, kterou Alena Vitásková píše, Béďa, povolání syn, která vyjde před Vánocemi, takže takový tip pod vánoční stromek. Já ti děkuju, Alenko, a budu se těšit příště. Příště se podíváme třeba na jadernou daň. To bude takové zajímavé téma, které si myslím, že bude trápit mnoho z nás, takže nejenom o tom si můžeme povídat příště. Alenko, děkuju a měj se hezky a krásné léto. Já děkuji tobě, Vítku, a pro posluchače mám jeden zajímavý úkol. Vy všichni, kteří podporujete, tím myslím finančně Svobodný vysílač, tak abychom si mohli takto vykládat. A pokud mě Vítek řekne, že máte zájem o moji knihu Buď krvavé slunce pod gilotinou anebo Solární baroni vrazi 3, vrazi v taláru, tu část 3, tak vám ji pošleme zdarma i s mým podpisem. Jenom proto, že podporujete tak bezvadný Svobodný vysílač, který se nebojí vám říkat pravdu a mít rozhovory s náma. Tady, tak to děkuju, to je neskutečná nabídka, to jsem ani nečekal, to je úžasné. Protože si vážím práce rádia a vím, že i mnoho známých rádi poslouchají ty večerní rozhovory, takže bych chtěla takto podpořit vaši činnost a když mě pak ty nahlásíš adresu, komu poslat, tak my už všechno zajistíme a s podpisem vám zdarma přijde tato kniha a ještě k tomu přidáme i nějaký dáreček, ať jste překvapeni. Naše večery pod lampou, naše rozhovory večery pod lampou, pod solární lampou možná ještě k tomu. Tak fajn, tak Alenko, takže moc děkuju. Já děkuji to. A přeji hezké léto vám všem a budu se těšit teda na možná už skoro podzimní jadernou daň. Tak to se máme opravdu na co těšit. To byla Alena Vitásková, která byla naším hostem, předsedkyně institutu, já jsem chtěl říct předsedkyně ERÚ, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, která byla naším dnešním hostem a provázela nás dnešní večer. Doufejme, že se vám tak trochu vyletněné povídání, pohodové, uvolněné povídání líbilo, protože příště už to tak uvolněné letní nebude. A budeme se těšit i někdy příště. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte na našem mateřském webu, anebo případně navštivte náš YouTube kanál Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Tady prosím klikněte vpravo nahoře na horní pravé tlačítko s nápisem odebírat. Zůstaňte s námi, budete odebírat veškeré naše pořady, nejenom s Alenou Vitáskovou a s lidmi kolem institutu, ale i s dalšími hosty, které pro vás chystáme v rámci třeba krajských i senátních voleb tento rok 2. a 3. října 2020. To všechno najdete na YouTube kanále, takže ho odebírejte, případně zaškrtněte i symbol zvonečku, což vám zajistí, že vám upozornění na nové pořady budou chodit i formou e-mailu, takže opravdu nic nezmeškáte a nemusíte chodit pořád na kanál YouTube, abyste si ověřovali, jestli je tam něco nového nebo není. Přijde vám e-mail, vykliknete na odkaz a rovnou můžete poslouchat. Velmi komfortní, velmi pohodlné. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju příjemný večer a příště se s vámi těším opět naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.